This is not how I imagined my first day. So, where's your dad? He's gone. Čus, já jsem Jošvený a dneska další videjko z Resident Evil 2 a dneska je konečně lidi ten den, kdy my budeme konečně hrát za Claire. Ano, hrozně se na to těším, když si konečně zahrajeme za Claire, bude to sranda, protože hej, já jsem hrozně zvědavej, co tam ta Claire teda dělala, protože jak jste si teda mohli všimnout minule, v tom posledním díle na konci, tak ona tam byla s nějakou holčičkou. A co já jsem tak viděl z nějakých trailerů, tak ona by měla evidentně asi zachraňovat právě nějakou holku. A nevím, co teda jako tam ta holka sakra dělá, takže uvidíme, jak to dopadne. Jsem na to hodně zvědavej, rozhodně by se nám měl vrátit Tyrant, nebo pan X. Rozhodně by se měl vrátit, protože jsem viděl nějaký záběry, kde ona ho tam má taky, takže to nebude moc dobrý, bude to pěkně špatný s tím Tyrantem a no, jdeme se na to vrhnout, jdeme na to, dáme story, dáme tady new game, second run za Claire Redfieldovou a jdeme na to, dáme si samozřejmě standard a samozřejmě, pokud se ho bude vědět líbit, hoďte tam ten like, když tady bude 300 likeů, bude to pecka. A jdeme na to. I'm almost there. You know me, I'll be fine. I'll be back as soon as I find Chris. Why does everyone think I'm gonna get in trouble? What the? Don't shoot! Get down! Going on? I don't know. Hopefully they'll have some answers at the police station. Wait, you're a cop? Yeah, Leon Kennedy. You are? Claire. Claire Redfield. Claire! Claire, are you okay? I'm all right. How about you? Can't stay here. It's not safe. Go on ahead! I'll meet you at the station! No, tak je to zajímavý docela, no, takže teda vracíme se zpátky tady do tohohle místa, kde teda Claire a Leon se evidentně sejdou u policejní stanice? Ne. Kde se rozešli právě po tom, jak to tam vybouchlo? Dobře, já jsem si myslel, že už rovnou tady byla asi policejní stanice. OK, takže jsme teda tady, hrajeme teda konečně za krásnou Claire Redfieldovou, budeme za ní hrát celou hru. Takže zase nějakých těch 15 partů, nebo kolik jsme jich vlastně teďka udělali za Leona, tak si myslím, že na 100% nějakých těch 13-14 partů určitě bude i za Claire, takže si máte rozhodně na co těšit, že uvidíte krásný zadek Claire. Který opravdu vypadá dobře. A máme se aspoň co koukat, nedělám si legraci, ale prostě, OK. Máme teda tady, making of the map, jasně, já to znám. Máme tady, tady máme entrance pro policejní stanici, jasný. To bude docela zajímavý. OK, ona nemá teda žádnou, počkej. Tady byl, tady tohle, já jsem si všimnul, že v podstatě tady máte byl nějaký vchod, jakoby, já si to pamatuju, že tamhle tudy já jsem šel za Leona dovnitř a já jsem tady viděl, že tady evidentně se něco může jakoby asi dít, nebo otevřít se tady. A neotevřel jsem, bohužel, nešlo to, nevadí. Jsme teda tady, tady si to potom teda můžeme odemknout, koukám. A že tady lítá nějaká helikoptéra? Ne. Počkej, to jako až teď? Tady budeme před tím, ne, ten cápek další, boha mrtvej tady. No, jenom tři náboje, děláš si legraci, ne? Vezmeme teda tady ty herby. Rovnou se je spojíme teda dohromady, no jo, já to znám, hej, nechte mě bejt. Kombinuj to, nice, díky. Hele,
kolektorka, raccoon, ale no, já to stejně kašlu, a to stejně musím sbírat. Ježíš, proč tady jsou všude ty mrtváci, boha. Ty zomboni. Tady by na mě teda měl teda čekat asi Leon, si myslím. Hele, wire cutty tady máme, nebo cutting two tady máme. Hey! Leon? Claire! Hold on, I'll be right there. Okay. Claire. It's so nice to see you. How are you doing? That helicopter just came out of nowhere. I'm in one piece. I'm guessing you don't have a key in one of those fancy pockets? Unfortunately, no. Mm. But how are you doing? You know, just surviving. That's good. Yeah. Any luck with your brother? No, not yet. Claire, don't lose hope. I'm sure we're gonna find him. Damn it. You know what that means? Yeah. Dinner time. Claire, I think you should go. Don't worry about me, Leon. You take care of yourself. Claire, you need to go. Now. Okay. Let's get through this. Both of us. Dobrý no, takže hej. Nečekal jsem za Claire, že hned tady takhle budeme mít jakože ty zombáky, ale hold, co se dá dělat, nicméně my musíme jít tady teda dolů, kde teda to můžeme teda tady dole rozstříhnout. A hlavně jsem taky nečekal, že teda za Claire to takhle bude mít jako hrozně rychlý, že v podstatě mě trvaly skoro 3 epizody jenom za to, abych se já dostal k té helikoptéře, podělaný jak tý Claire, a ona to má hned v prvních 10 minutách. Tak to běžte do háje, co to sakra jako je, hele šup, rozcvakni to, díky, a projdi sem, pecka, quick draw army, máme novou zbraň? Už mám jako opravdu hned v druhém díle, mám novou pistolku jo, to si se mi děláš fakt legraci, ne? A mám tady klíč, kterým se teda evidentně někam můžeme dostat, máme tady náboje. Což je teda, ok, 45-kový. Tady teda můžeme teda si nabít tady Colt, ok, pecka, a tady máme ještě granát, pecka, to se taky hodí. No to uložíme, ne, nemůžu uložit, aha, Deluxe Weapon Edit, ok, máme tady teda další zbraně, další ty pistolky. Děláš si ze mě legraci, jak tam pochodujou předtím. Jak prostě za mnou nemůžou, ne? Protože tohle je save point. To je hustý. Jak prostě za mnou nemůžou, hej, what the f? Ok, apply now, to teď řešit asi nebudem. No co teď, lidi? Já osobně teda vůbec jako nevím, kam bychom jakože měli jít, protože... Nebo že bych měl jít zpátky? Tady nemůžeme jít nikam, jedině maximálně můžeme jít sem. A dík tam jsem teďko byl do háje. Tady máme guard room. Hej, WTF, takže vy mi říkáte, že mám jít rovnou teda jako do vězení? Do vězení, do policejní stanice? Investigate the police station? A jich tam má být teda Leon? Tak jako uvidíme, no. Tak teda jdeme tam, no. Jdeme tam, lidi. Holdo, běž do ajzlu. Musím granát. Narvi si s tím pusu. Vezmu si další zbraň mojí a můžeme to tady teda rozstříhnout nebo ne? Jo, my máme mít ten klíč, aha! Tím si to odemknem. Chápu. Chápu. Dobře, máme tady náboje. Toto ale nejsou náboje pro tohleto. Můžeme jít nahoru rovnou? Můžem. Hejda. Vypadni. Nech mě bejt. Mě by hodně teda jakože zajímalo, jestli tady opravdu potom teda máte nějaký věci společný s tím Leonem nebo ne, protože sorry. Ona v podstatě, hele, weapon locker key card, to se bude hodit. Ona v podstatě jako má
jedno a tu samou věc jako Leon, jo. Víte co, že to jako nejde jako dohromady, to je takový naprt, jo. Nejde to moc dohromady, takový jako logika prostě, víte co. Tady máme samozřejmě ruku, kterou si můžeme tady samozřejmě dát, rovnou tady do tohohle placenem. Potřebujeme teda knihu, někde sehnat samozřejmě. Což bude docela zajímavý, ale uvidíme ještě jak to dopadne. Nikdo, kdo by se tady se mnou chtěl hrát, asi spíš ne. Tohoto si vezmem, wooden boardy. A tady potřebujeme samozřejmě takovou tu věsičku, s kterou bychom to mohli prostě tady nějak zatočit. A já teďka osobně teda nevím, kam půjdeme teda, to můžeme teda do hajzlu, takže to můžeme diskartnout. Já osobně teďka vůbec nevím, kam teda půjdeme, protože máme teda celou policejní stanici před sebou. Jo, já tady tudy nemůžu, aha, Jej další! Co vy to tady děláte? Uhoříte? By mě zajímalo, jestli uhořej nebo ne, hej. Ale vypadá to, že jako nechtějí uhořet. Jen tak. No tak dobrý. Aspoň co? Jdem dál. Jdeme dál, ty kráso. What the f, co to sakra jako bylo? Něco tady ne. Dobrý. Ale tamhle máme heal. Koukám, že tam hoši už zase vstávají. Jdeme dál, půjdeme dolů. Půjdeme teda dolů, protože tam máme teda možnost, kudy můžeme jít. Sebereme si wooden board aspoň, kombinujeme ho, nice. No tak to si ze mě děláš srandu, my jsme teďko tady. Víte co je vtipnější? Tenhle ten zombík, který přece po mně vyskočil. Nebo vyskočil, když jsme tady byli za Leona, víte co? Hele, on už tady je mrtvej. A mám to tady dokonce odemklý. Tak zhebneš už? Jak jsi si měl legraci, kámo? Scrap of paper. Takže ono nám to teda ukázalo, no jasně, way out. Aby se jako neřeklo, víte co, prostě, že tady jako, aby jsme tady měli nějakou část něčeho. Tady máme nožík. Který teda nemáme kam momentálně teda dát, což je pěkně na prd. Máme teda malý inventář. Kouknu se tady, potom teda někam můžeme jít. Já půjdu asi zpátky. I když si teda myslím, že tady ten zombík teď asi vstane. Prej ne. Jej, danánku. Hošane! Ty zhebni, jo? Díky. Dáme sem boardy, jo? By the way. Tak jdeme, jo? Jdeme dál. Ne! Ale no tak. Nežer mi nohu. Já vím, že mám sexy nožičky, že jsem sexy holčička, sexy paníčka. Ale fakt jako nepotřebuji, abys mi tady žral nohy. Tady máme teda ty vytopený. Hele, first heal. Tak počkej, tak to asi nedám. Já si dám spíš tohleto. Nice, a dáme si first aid kit sem. Já vím, že jsem krásná paníčka, ale... Nepapaj mi nožku, nepapaj mi nožky! Kámo, já jsem se olek jak sviň. To nebylo moc dobré jako. Jdeme dál jo, jdeme tam na začátek, aby jsme teda jakože plus minus vůbec věděli kam, co a jak jo. Teď si to... Ne. My vážně musíme najít ty fiusky nejdřív, to si ze mě děláš legrace. Aha, no, tak tady tudy nemůžem. Tak to jako díky moc, no. Hele, boardy, ty si můžeme kombinovat. A můžeme kombinovat i náboje, pecka, takže si rovnou reloadní díky. Díky, pecka, a můžeme jít zpátky. Počkej. Jo, tady je tenhle ten. Který se ani neumí utřít zadek. Jo. Neumí si utřít zadek. Foj. Humus jak sviň. To je jinak teda nic. Sebneš už? No. Son of a bitch. Proto my můžeme teda rozcvaknout. Víte co, jako já třeba jako nechápu prostě jaká je pointa toho, že ona v podstatě tady teda pobíhá po celé té stanici, i když teda Leon už tam za ní teda všechno udělal, jo? To je pointa.
pointa, boha! Já jsem teda spíš očekával, že třeba ona bude pobíhat někde kolem, jako ve městě ještě chvilku a až potom se vrátí zpátky do té věznice a bude tam něco dělat. Což evidentně asi tak teda jakože není, no, což je docela škoda. Tak. Tak si sebereme gunpowder, který bychom teda, no, my ho zrovna jakože moc nepotřebujeme, nějaký náboje máme, já bych teda, co bych teda potřeboval, taky teda fuse-ka. Dobrý. Já potřebuji tu fuse-ku. Nebo tuhletu věc. Round handle. Ten ale... Ten mi taky teď nepotřebujeme. Já potřebuji tu fuse-ku, abych se mohl dostat odsud pryč. To mi dáme pryč. Ať se můžeme dostat aspoň tady tudy. Ale no tak! Kámo, ne, já nemám žádný náboje. Teď žádná fuse-ka není do hajzlu. Takže si tady dej heal, díky. Tady žádná fuse-ka není, nemám náboje. Otevři ti. Takže vezmeme ten round handle a půjdeme kam? To teda fakt vůbec nevím. Round handle, díky. OK. Evidentně gunpowder. Kam teď? Já myslím, že musím jít nahoru, hej. Protože a jelikož tam nahoře máme teda... second floor. Tady máme tohoto. Crank handle slot, no. Musím se dostat tam nahoru. A já doufám, že teďko tady nikdo na mě nezautočí, protože já nemám žádný náboje, nic, jo. Vůbec nemám prostě jak s nima bojovat. Nemůžu s nima vůbec bojovat. To bude hodně zajímavý. Ne, tady budou ty zapálený do háje. Tady to mě dá. Jak chutná spálené maso? Claire, pověz tam to. Fuj. Oh, bože můj, ok, tak třeba sem. To nepůjde. Já jsem to viděl. Víte, nejde to prostě. Toto je wolf handle, ne crank handle, what the f? Kámo, co? Kam teda máme jít momentálně? To jako, co teď mám dělat? Tady potřebuju prostě fuse-ku. Proč mi to přijde za tu Claire daleko těžší než předtím? Možná bychom teda měli jít asi momentálně sem. Tam se možná dostaneme někam jinam. Přes tu Watchmen runku. No, asi ono, protože ty krása tohoto není moc dobrý. A já doufám, že teda do té doby přežijem, protože, no, mám ještě to, first aid. Takže v cajku. Tak hoši! Papáníčko je tady. Tak pojď, kousni si, no. Jak nemáme místo prostě v tom inventáři, tak to vůbec jakože nejde dělat, jo? Nebo nejde dělat, nemůžeme sbírat vůbec žádný věci. A jdu potom jako pěkně na prd, abych se přiznal. A víte, co je vtipný, že oni většinou nás koušou jako do krku a všichni se drží za břicho, jo? Což je docela zvláštní. Zvlášť u Claire, která spíš vypadá teď momentálně jako kdyby byla pěkná těhule, ty kráso. Jako je to vtipný, ne že ne. Dobrý, jsme teda tady. Máme teda nějaký místo, nemáme žádný místo v inventáři. Můžeme se dostat sem, tady si to můžeme uložit, pecka. Tak si to tady uložíme, uděláme si druhý slot. Rovnou to tady rozsvič. Díky. A... Zvláštní hudba momentálně. Submachine gun ammo! OK, takže za Claire, máme fuse-ku, pecka. Za Claire budeme mít evidentně to. Budeme mít teda samopal. Pecka, konečně nějaká zábava, ty kráso. Díky moc za to, tohoto si vezmem. Fuse-ku si vezmem, takže tu fuse-ku tam můžeme konečně zapnout. Díky moc za to. Máme něco tady v tomhletom. High grade gunpowder, OK. Ten si potom teda vezmeme někdy. A tady si můžeme vzít náboje, takže to rovnou můžeme spojit s tím. Nemůžeme to spojit, tož pěkně na prd, hej. Jako co teďko já mám dělat? Počkej, jedině, že bych já nějaký věci dal momentálně tady do toho. A třeba... Tohleto a tohleto, protože to momentálně teďko jakože používat nebudem. Vezmeme si tady ty náboje.
Rovnou si můžeš reloadnout, díky. Když to tam nasází, ne hned prostě. Už má úplně zkušenost, jako kdyby byla ostřílená kovbojnice. A vezmeme si tyhle ty náboje, který teda momentálně asi k ničemu jako používat nebudem, ale dáme si je tady do toho, do boxu. Aspoň prostě víte co, můžeme to tady mít, nebo budeme mít tu zónu jakoby už udělanou, že nebudeme se sem muset vracet prostě. Prostě nemám rád, když prostě já v té zóně jsem 10krát a prostě potom se sem stejně musím vrátit, protože nějaká věc zase je, že jo. To je prostě opět totálně nejvíc na prd. Tak, tohleto, ještě tohleto dáme teda vrátíme sem. Koukneme se na mapu, tady to je ta zóna je teda celá hotová, tady máme v press roomce, teda máme ještě náboje, to jsem teda na to vůbec úplně zapomněl, ani jsem nevěděl, že tam teda něco je. Tady se tam ještě teda taky asi vrátíme potom. A tady si sebereme nožík. OK, takže pro mě asi cajk si myslím, vezmeme si keycard, to si vezmem. I když teda asi spíš ne, keycard tu si tady teda vrátíme a potom to vyměníme za tu fiusku. OK. Tak jo, my můžeme jít i teoreticky už rovnou dolů, tak si to aspoň odemkneme. Pokud se teda nemýlim. Schválně. Uvidíme, jestli to vůbec půjde, jo? Hm, tak nejde. Takže tady se teda nikam nedostanem. Jo. Pěkný, no, pěkný. Takže si to bude muset prvně asi odemknout. To uděláme potom, no, prostě v průběhu příběhu za Claire. Takže jo, teď si vem nožík, který už je teda použitej, což je teda celkem škoda, že je použitej. Ale nemůžu s tím bohužel nic dělat, co ty tady demente. Ty tady prostě furt budeš oxidovat. Aha, ty jsi přijet kamaráda. To se mi moc nelíbí, hej. Vypadni! Bože můj, ty dementi mě furt budou kousat, boha! Tak, tohle si vezmem. Musíme jít dál. Reloadni si rovnou. Dej tady tu fiusku a jdeme teda krásně tam za Leonem, nebo za tím policajtem teda, jo? Tak. Díky. To si děláš legraci, že oni jsou i tady? Jak to řekl jak on, ne? Prostě anybody here? Jak to řekl prostě předtím Leon, ne? PVTF. Co ho napodobuješ, sakra? Dobrý, ten spadnul, vezmeme si heal. Ale Polda už je teda mrtvej. Takže Leon teda evidentně už tady dávno byl. A to mě právě třeba nejvíc triggeruje, že prostě on už tady teda evidentně byl. Je to teda vidět na tom, že prostě teda Polda je úplně totálně mrtvej. A jo, to ty věci, super. A vy to tady prostě odemknutý nemáte. To mi prostě jakože do toho příběhu vůbec jako nepasuje. Chápu, že chtěli udělat jako dvě dílové linky, že chtěli udělat dva příběhy, že si můžete zahrát buď za holku nebo za chlapa. Ale to prostě nedává logiku, jo. Z našeho příběhu, hele, mám tady hip pouch, pecka. Z našeho příběhu za Leona my už jsme tady tyhle ty věci udělali a Claire tady prostě nebyla. Tak bych pochopil, že Claire už tady dávno prošel a ty medailony by tady byly. A jakmile by prostě prošel, tak je to odemknutý. A ona sem potom přijde, Claire? A má to odemknutý, ne? Do hajzlu, ne? A prostě by to musíme udělat celý znova, tak ho. Jako jo, chápu to, prostě hrajeme prostě znova jako jo, celou, jakože celý příběh asi. Ale za holku. Ale what the fuck, kámo? Co to sakra byl za řev? Jenom náboj do hajzlu, to je taky pěkný, no. No nevadí, takže jdeme teda na stejnou věc, jako jsme dělali předtím, a to teda konkrétně to, že budeme teda hledat medailony. Toto jsem se teda celou dobu těšil, že jo? Nádhera. Flame rounds, ty krása, co to tady koukám. Takže budeme mít taky evidentně plamenomet, co si tak myslím asi. Mohli bychom si jít asi sehnat věci jako... Hele, jsme si heal. Můžeme si sebrat teda věci jako třeba novou zbraň. Jakože brokovnici, jak jsme tam měli, že jo, co jsme měli v...
se to jmenuje, sakra, taková ta, no prostě v té policejní... Peska tady bude likr za chvilku. To jsem si prostě přál, já nemám žádný na... No jo, likr. Běž do řiti, likre. Běž do řitě! Pecka no. Ona mu jako dávat prostě nožem nebude dávat jako něco do krku nebo takovýho, hele. Sem dáme barikádu. Ještě už to vidím, že tady za chviličku proběhne nějaký zombík! Díle! Si děláš fakt ze mě legraci, ne? Kámo, Record of Events, jasně, to jsme tady předtím sebrali s Leonem, takže vem si tohleto, díky. Tady si vem mapu, taky pecka. Pecka. My se musíme dostat do toho safe deposit roomu, tam se chci dostat. Ano, to jsem měl celou dobu na mysli. Hele, tohle my si můžeme odcvaknout. Můžeme se dostat sem, můžeme mít detonátorů, špecka. Tím jak máme tyhle ten... ty wire cuty, nebo prostě ty cuty, které nám teda můžou zpřístupnit nějaký určitý zóny, tak je to pecka. Nebo od začátku, když to máte, to je úplně úžasný. Hele, a tady koukejte na to, tady máte teda srdíčkovej klíč, který vám chci říct, že ten srdíčkovej klíč, jakoby nám můžeme získat jenom za Claire. Ano, takhle to chci říct. Můžeme ho získat jenom za Claire. Takže my ho získáme a bude to super, dostaneme se zároveň i do jiných zón. No to se docela těším osobně. Tak, safety lock. Tady máme zase našeho tlustěcha, kterého jsem s Leonem samozřejmě zabil, ale za Claire prostě ne. RTF, prostě nechápu. Co tady máme? Upilovanou brokovnici, pozor na to. Tak to bude zajímavý. Já jsem dement, já nemám tu kartu. Já jsem kokos. Já jsem měl fakt srandu, kámo. A... Skválně, budu to až tady v dálce. Ne, bože. Proč mi tohle to děláte? Proč mi to děláte? Bože. Tak nevadí, no. Tak hele, jednoduše, co můžeme otevřít? 109. Já jsem si myslel, že jsem sem nemůže dostat pustěch. Wow, na jeden hit. Já jsem si myslel celou dobu, že se sem nemůže dostat. Tak vidíte? Evidentně může. Pecka, no. Hele, co nám tam chybí? Dvojka, trojka, jasný, klasika. Takže 203 nemůžem. Tam máme teda hip pouch. 208 bychom teda, no taky nemůžeme, protože nemám dvojku, že jo? A 109. 106. OK, 109 a 106, aspoň si odemkneme, jo? Takže 109, teďko se nám za náma zavřely dveře, pokud se nemýlím. A 106. Dobrý, takže jo, máme aspoň teda dvě věci, jsme si tady odemkli. Jako tenhle ten film. Roll film, pecka. A tady máme náboje aspoň, takže aspoň něco se bude hodit, jo. Tak si rovnou reloadni. Claire a... Ne, furt nemůžu do tohohle nic, jo. Ty si běžte fakt do hajzlu. Proč nemám furt náboje na tuhletu zbraň? Proč ji teda vůbec mám, hej? Když tady žádný náboje do ní nejsou. Tak, dobrý, jdeme dál. Tady to proběhnu. West office, dobrý den. Já vím, že jsi naživu, takže úplně nedělej, že jako... Že chrápeš. Zajímavá póza. Co to sakra? Kámo, dobrá póza. Tak, hele, další gunpowder, pecka. A máme use of gunpowder, jasný, to známe. Všechno to už známe, my už jsme zkušení profíci v této hře. Máme tady další náboje, rovnou si to reloadní, díky. On se zase vstal tam nějaký dement. Pecka, já nemám náboje. Úžasný. Já nemám teda ten klíč. Běžte do hajzlu teda jako. A další cápek. Welcome Leon! Leontínku bych tady teda jakože teďko momentálně potřeboval, no.
To máš pravdu, no. Leontýnka by tady mohla být. Další kamarád nám přišel na pomoc. Díky. Heal. Barikády. Už další. A možnost uložení hry. Tak si to tady rovnou uložíme. A já si myslím, že za Claire bychom mohli dneska skončit. Doufám, že se vám videjko líbilo. Pokud ho dáte like, nebojte se. Zítra bude další díl za Claire, kdy budeme pokračovat tady v této zatracené policejní stanici. Fakt mi to tady úplně ptá, ale nevadí. Jsem hodně zvědavý, jestli tady s tou Claire dokonce tady potom budeme blbnout i s tou Adou, ale myslím si, že asi spíš ne. Právě my tady budeme řešit nějakou tu malou holčičku asi. No, uvidíte ještě. Jsem to docela zvědavý. A taky jsem zvědavý, kdy se nám objeví Tyrant. Jo. Bude to zajímavý. Tak jo, my se uvidíme zítra. Zatím si mějte a čus.